Aničková a tohle je To alebo to tak. A do kterého mě odtagoval později Meťo. Mám tady 15 otázek, které jsem vybírala z různých videí od různých youtuberů a asi se na něm vrhnem. Totally Spice nebo Gormiti? Totally Spice. Kola nebo kofola? Kola nebo kofola? To je skoro stejný, ne? Asi kofola, já nevím. Minecraft nebo World of Tanks? Míň hraju World of Tanks, víc hraju Minecraft, ale nevím, baví mě tak stejně obě. Mamka nebo taťka? Taťka. Žabky nebo lodičky v létě? Asi žabky. Peníze nebo štěstí? Rozhodně štěstí. Lítat nebo být neviditelný? Asi být neviditelný. Nebo zase lítat? Já nevím. A nebo bych lítala a byla přitom neviditelná. A nikdo by mě neviděl. Jo. Zemřít umrznutím nebo upálením? Já bych se nechtěla cítit. Asi umrznutím. Žít dlouho a být chudý nebo žít krátce a být bohatý? Asi žít dlouho a být chudý. Protože kdybych žila krátce, tak to záleží na tom, jak krátce. Nevím. Kdybych řekla tak třeba 20 let, tak nevím. Asi pořád stejně chudý, asi no. Káva nebo kakao? Rozhodně kakao, kakao je prostě úplně boží. Filmy nebo hudba? To je těžká otázka. Já poslouchám hudbu a dívám se i na filmy. Takže nevím, obojí. Zemřít z hladu nebo sníst kamaráda? Asi bych snědla kamaráda, kterýho bych neměla ráda, ale... Ovoce nebo zelenina? Asi ovoce. To je víc takový, nevím, pro mě chutnější. Lazáně nebo pizza? Mám ráda obojí, ale jsem milovník lazání, úplně prostě. Koupit otroka nebo být koupen otrokem? Takže kdybych koupila otroka, tak bych měla otroka. A kdybych, jak to bylo, být koupen otrokem, kdybych byla koupená otrokem, který i pro někoho pracuje, tak to jde na prd. Nevím, asi bych se asi koupit otroka, určitě. Takže tohle bylo 15 otázek. Chtěla bych zatagovat Meťa a Táňu, aby to natočili společně. A pak ještě Tesu Levičin. Takže to byl můj To alebo to tak. A mějte se. Čauky!